Lidi, já jsem Dominik a vítám vás u dalšího dílu Farming Simulátoru. Teď už jsem to kousek sklidil, protože nám to narostlo, tak aby nám to, já bych vám to nechtěl dělat celý, protože já to vůbec neumím sekat. A dále, o tom bych mohl povídat. Tak, každopádně, já to za chvilku mohu odvízt, protože už tam máme skoro 90%. Když já vynechávám, to se mnou dneska je, se mnou něco divného, tak, koukněte se na jiný videa, no vás tady. Tak, teď pojedeme, tamhle to pěkně hází. Tak, chtěl jsem říct, že budou domy, že budou domy středy, a ve středu vždycky budu točit video, takže jo, nějak tak. Každopádně my už to polezem, už máme skoro 100, teď to vypneme, zvedneme. Tak, a jedeme do bioplynky. Tak, já taky nejzatím tu mám tuto chvíli. Vím, že nic nevidíte, já taky ne. Já nevidím na cestu. Každopádně mám asi 30 vajíček, no to víc. Takže zdravím Guga kvůli hojvajčojkovi. První Gugu, ale mám jich asi 70. Snad to nevadí, ne? Tak. Jedem. Už tam budem za chvíli. Počkat, nejedu. Špatně, ne? Jakže se to jmenuje? To video, jak jsi tam rozflákal toto. Ten mobil. Neřeknu. Já nevím, jak se to jmenuje. Jak se jmenoval ten mobil? A ne, to tam není. A to tam není napsáno, ten mobil. To je, Peťus to nějak pojmenoval. Crash Test / parkour, nebo jak? První video na kanále, no. A co tam mám napsat? Ach jo, Crash Test / parkour. Říkal jsem. Jako první větu, Crash. Marek ti to bude diktovat, protože já Honzo teď nemůžu. Ježiš, to je taky. No, já se zaseknu lampu. To je taky průser. Konečně uvidíte bioplynku. Nebo já taky. Teď jako poprvé na tom světě, jo, jinak to je jasný, že jsem ji viděl. Je to opravdy. Tak, jeden. Jo, můžeme vysypat. Chci vědět, kolik tam bude. Dělej. No, teda na to, že v té bioplynce jsou jenom 3%, tak to je docela blbý. Zkusíme se vylepšit. Jo, mimochodem, chtěl bych, abyste mi napsali, jak se zapínají mise. Žádám o pomoc, protože já to fakt nevím. Jo, mimochodem, tady jako teď nenatočím do videa, ale budu kupovat balikovač, to je hlavní, jako list na baliky, chápete. A budu kupovat ještě sběrák. Domčo, chytni mi to. Já nevím. Tak jeden. Crash Test / parkour. Jak se máš? Čekej, držte huby. Jo. Mám tu livestream. Jo, Marku, drž hubu. Jo? Co mají znamenat ty srdíčka? Nechci být zprostej, ale... žádnou lásku od tebe. Tak, jedem. Čekej, jenom se tu připojím.
láskou dávno. Je zkrátka vysněná a žádná hloupá vyplná. Budu to takhle halobala. Sny jsou krásný, sny jsou zájemné, nikdy se mnou udělají. Neprožiju dlouhou chvíli a budem teďka sekat, jenom sekat. Já neumím zpívat, básník blbej, to jsem jenom já. Ne. To tam nepouští, jsme u kámoše. Tak, jeden. Tak jedu, já tam jsme to předtím nezvládli. No nic, já se s váma radši loučím, protože já to neudělám teď. No, tak